Zdravím dalšího Let's Play, tentokrát to je Let's Play na hru Wolfenstein The New Order. A po dlouhé době u této hry, že naposledy jsme skončili tam, jak jsme do té lodě išli, no do té ponorky, a tam potom po tu ponorku byly ty zázračné věci, alebo co to. A my to jdeme všelijaky najít s Wyattem a s tím druhým týpkem, už si nespomenu, jak se volá. Setrot, už jsem si vzpomněl. A tady s Běžem Blaskovicem ještě, no. Můžeme teda pokračovat, jsme tady skončili. Tady Wyatt. A tady je toto Setrot. Něco se hýbe. Wow. To je za věc. Can you feel the earth trembling? This entryway hasn't been used for centuries. Step inside. Dobře, jdem prvý, jo. Fajnově. No pojďte. Setrot, ano. Dobře, jsem typel jeho jméno. Okej, stlačím vás. Dám vás do tého, do prostředí. Tyjo. Co jsme tu? Aha, to byla jen taková ta chvílka, ha. Já si pojedeme strašně dlouho. Ale takže toto trošku změní vojnu. Jak je černé ostrění? Pojďme. Co to je za věc? I remember when the Das Yuchid would gather in places like this, it was brimming with life, and the channels of nature was open, but now, I think we may be the last to visit. Tak dabaj. Here we are. Jsme tu. Co to čel? Let me see. Warning. Blah, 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 blah. Bobby Meister. Just step inside. What did you say? There's a transition chamber. The main hall. Did you say warning something? Zase white poslán. Běž. No a co chtěl? Tak tuto. Ok, jdu. A ty jen nasleduj, jo? Hlavně nech se ti nic nestane. Dávaj. Co chtěl? No. Aha. To jsme tu? Aha, ne. No, to není voda. Najsou v něm. Dáme si to dole. No, tak jsme nějak fiderně prešli. Ne, no, náš skafandr tu jo. To je za věc. Very, very good place. Vajet, no pojď vajet. Zrovna pro nás trochu to tady je. No už tu je Wyatt. Wow. Je to real? Co to je? Co to je vás za věc? Někde naštartovat teda aspoň. Dát toto, nahodit si tuto energii na tento někde. Electromagnetic fields? Co včil? Okay, are you ready, Ingele? 1, 2, 3, go! To mám jít, cesto? Ok. Oh, yes. Mr. Blaskovic, show me your laser weapon, please. Jež, asi něco chceš. Kaž. There! This is Das Yuchid prism that makes your laser beam attuned to the proper frequency. And you should be able to charge the magnetic coils. You see them? It's up there. Aha. I will work. Takže my máme do tého to střílat, do těchto blbostí. Ukaž, jak do tého. Aha. Aha, zase. Tak to můžeme otevřít. Aha, takže good věc. Super. Zajímavá věc. Fajnově.
Už jdu, už jdu, už jdu. Mám čas skočit, co je tu? OK, tak mám to slašit. Fajnově, slašám to. Vyjít určitě. No pojď, už jdu. Tam dal nějaké zázračné sklíčko. Já nejsem žádný Šimšun, já jsem Vlaskovič. Mrdy. Pojď. Jasně, jak si vykračuju, já tady musím skákat všechno, my si tady vykračuju, tak si to naštartujem. Tak fajn. Šimšun to stlačí, Šimšun. Dávaj. To čel kam jako chtěl, jak nás to zavede. Jsem se lekl, že nás to zmláčkne. Co to dělá? Já tam nic nevidím. Já si taky jen to pobrat zatím všecko. Já zase to zabrám. Co jsem spravil? Asi nic, ale toto si seberem určitě. Gold robot, to je. Co to je? Anything that is useful to you, you may take. Just remember, you are in a sacred space. Tajný vesmír, alebo co to? We made it. We're inside Set's secret safekeep. The things I've seen, you wouldn't believe. Roger, I'm sufficiently impressed. Nevěříme tomu, co to tady je. Já si to zatím tady poberu všecko, co tu je. A nějaké ty poklady. A jsem měl zebrat, a co včel. Co to je? Co to robí? Já si to mám všecko posláčat. Tak to posláčám. Počkat, ještě tu něco. Samé golden věci. Golden věci, co nikdy nezajímají. Fajn. Co včel? Mám je za tebou? Ne? Aha, co to mám za to? Come in. I read you, Caroline. We have a lead on Sir's decryption keys for the nuclear cannon. Anya, it's a troop transport train recalled from the African front. On board is the chief research scientist for Death's Head's latest generation super soldat program. He's leaving for the Nazi lunar base tonight to oversee the launch of the new super soldat. The intercepts a troop transport train, locates the chief research scientist, steal his identity and use it to permit Blaskovich to take his seat on the lunar shuttle. Once you're at the lunar base, you need to find the nuclear decryption keys and bring them back to Earth. Hey, when you say intercept the high-speed Nazi troop transport train, how do we do that? Best side will be the Gibraltar Bridge. Geez, and how do we stop the train? Set, any ideas? We can use this one. This is very, very powerful. Where, in English, you can call it how's that? Spindly talk. You drop this in front of the train, this will stop anything. Excellent. Leave right away. That third train is en route. Wow. You may want this for yourself, Captain Blaskowitz, but I'm planning on keeping it. You give that to Caroline. Nazis built this bridge 3 years ago. White tady získal, hoď já to zrekapituluji, že White tady získal nějaký ten speciální oblek, co dá Caroline, a tam ta gula, co tam byla, je nějaká nezastavitelná a můžeme to použít na nějaký vlak, co nás někam zavede. Tak jsem dal tému nějak podstatu, jsem si to neprekladal. A no, musíme zastřelit nějaký vlak, co půjde na tento, něco na tento most. No tak můžeme to spustit, tak uvidíme, co to urobí. Už vidím, že to bude masakr. Co to je, co jsou ty zázračné věci? Co to bylo? Krása, ty vole. To nič. Ty vole. Aha, tak tam se máme dostat a tam někdo je.
ten vlaku někdo je. Dobré, Vaje, to už, tému rozumím. Vajna, nemáš tu nějaké náboje, alebo já mám malé náboje, Marko. Jestli mi rozumíš. Dobře, čampi, jdem to, věříte mi? Bude to čampi jak svině. Chuť. Dobré, skočil jsem to. Kámo, jak tě to za... nějak tě to privalilo, tak tam, hej? Fuh, ale tak to... To robila jedna ta zázračná zbraň, co jsme našli. Čekajte, to mám. Alright, Laskovic, find the Nazi with the white uniform and steal his identification papers. That's your ticket to the lunar base. He will be in one of the train cars there. Ah, tak máme najít nějakého Nazka v bílém oblečení a jeho papíry zebrat vlastně a dostat se, potom se někam dostaneme na nějaké luna něco. Mě tady jsou tyhle poumíraný a ještě žiju. Hle. Tak to a čekat, jak to je? Tak. Nějak se dá ještě kraučnout ještě na zem. No nevím, prostě vidím to, tak to vemu. Vemu to a sednu na to, počkat. Já jich tady pokradu. Ty vole, tady všetci poumíraný, nás si dobrý jen tak. Že jsem jim některým aj trochu pomohl. Ah, co to je? Aha, upgrade na zbraň, co to je granátomet? Tak to potom nejstrneme na něče. Mám to včeleky? Jo. Nastavené, co to bylo? Co to bylo? Nevadí. Si ho vemu na rebrík. Počkat. Jak se to? Aha, tak to C-čkem. Aha. Co včil? Jo, je to granátomet. Je po něm? Nice. Pojďme. Se si, kam? Vidím, že ne... Jajajajaj. Menší prekážka. Jo, pomoc! No to je on, že mě to neuvidí. Tak, tak to pěkně. A... Vybuchel. Vybuchel. Co to... Ne, starý dom, dobrý panzer, hůntal jak. You can try navigating in the direction of the spindly torque. It's roughly the same direction and you can see that thing from everywhere if you look up. Tak se mám po něčem pokoukat ještě, alebo tak... Nevím, jestli z toho nějak člověk moc zareagoval, ajajaj. Spomně, že máme něco člověk bafne. Co to je? Co jsem to zebral? Fajn. Tak. Heh. Počkat, já ho strelím. Chudáci, na zemi trošičku. A jen tam, to je ta věc, co to všecko způsobila. Nějaké torku, ale jak mu to tému rýču. Co? Úplně naslepo jsem střelil, ani jsem ho neviděl. Jsou tady dost to bavant, jo. Ten vagon tady úplně to všecko dalo dole. Nic nezůstalo. Normálně. Uha. Jo, to byl takový jumpscare, ty vole. Ty vole je prostě... Jdem a zrazu iba začne všechno vybuchovat, ty vole, tak z ničeho nic, protože jde si ve vlaku zrazu. Všechno začne prevracat, ty vole. Trošičku pofiderná představa. Nemám asi zajít důle, že jo? Hore? Kam mám jít? Někdo tady živé. Toto mi dost připomíná Half-Life 2, jedna ta část, len to nebylo tady zničený most, iba jsem cez ten most musel prejít. Počkat, on bude včelevky oslabený. Takže ukaž, kámo. Jo. Je po něm. Jenom ale ne, zase. Já jsem s toho vladaním už trošku toto. Takto. Dobré, já si furt myslím, že C-čkem se kraučuje. A strle se dává toto. To vymíňá se to, to je opačně. Úplně opačně to je. Jo, nich tam je dost. Jo. To tam ten vagón měli asi šťastí, že to prežili. Já mám snajperku. Není to snajperka náhodou? Už to dost připomíná, připadá jak keby to bylo. Snajperské toto, vody Enigma. Počkat, jdeme se mrknout. Na vrch.
Granáty tu jsou, sekira se plně dovybavím. A je tu sniperka. Ale... Čiže nech tam je moc. Fajn. Počkat, rychle si to preběhne sem, aby jsem byl bližší v záběru. Pojď. Trošku jsem tě minul. Prvých pár strel jsem trošku minul. Fajn, je po něm. Dostal, co si, co potřeboval. Jsem se to zlakil. O, pěkně do hrudi. Pěkně nekale do hrudi. Tak to dostal. Ještě tak to vylezeme teda. Blasko to tady vyleze jako pět, jak vždycky. Aha, tam. Aha, London do nátrika, London nátrika, rail wagon. Aha, tak to je kosmonaut. A London nátrika a kosmonaut. Vlastně London nátrika je nějaké vesmírné centrum. Takže... Nevím, mám takové... Pomenší... Takové nějaké ty potuchy. Poletíme někam. Někam. Do neznáma. Ano, už. Přijel jsem to celé. Já jsem to celé zebral, rebel. A, upgrade. Co to je za upgrade? Nějaký dalekohled, co? Nějaká optika. Zajímavá. Zajímavá optika. A, no jasně. Sniperka. Len malou náboju. Co to? Chuva. Tak to se dalo trošičku. Trošičku jsem se zlakil jako. Co tam je? Vajet na vrtulníku, jo? Vajet. Co to léta? Co tam? A ne, nedá se to příliš. Tak dám mu headshot, sniper elite. Jojo. Ne, sorry kámo, že se tě netrefil. A šel jsem ti ustřelil ruku. Počkej, to není, ne, to není ten vagon. To je druhý vagon toto. To je druhý vagon. Je zase. Musím tady vypalovat, tyjo. Vypalovat, tady celé vypálím. Se to nespojil. Super. Zase to celé spadlo. Šups. Ten, co to je? Náboje. Šups. Náboje. Šups. Počkej, netrefím se do té vody. A šups, fajnově. Jsem tu. Co to bude? Nácek. Už není nácek. Už není nácek. Počkej. Aha, co to je? Ale no, tak ten to bude asi živý a zdravý, jak to vidím. Ale tak nevadí. Super, už není živý, zdravý. Už je mrtvý. Já mám jeho ultra super epický kulomet. Dobré. Tak len mi skáčte od těch strel jako. To neprekáže, aspoň. Mám zábavku. Počkat, tak asi to upgradeneme. No, co budeme upgradeovat, jo? Vyměníme zbraň. Albo kulomet. Fajn, posledná strela. Fajn, a došlo. Počkat. Počkat. Jsem tak levý. Už nemám ani rotem. Tak už jednoducho budeme muset tropit s tím. Jojda, aha, tam je. Ten. Počkat, ustupím, protože to už vypadá, že to je trošku nebezpečné. Tak. Ještě není tu něco v tento? Jej. Nevím. Počkat, ty. Máš munici, on, tak to je hlavné, že nemáš munici. Počkat, já si to reloadnu, toto ne. Toto si chcem reloadnout. Fajn. Ale no tak, ty si musím.
Kámo, kámo, neser mě. Kde je ten debil? Kde je, heň? Dobre, nice. Co to je big gun, jaká big gun? Jsem trošku zmatený z toho ovládania, včilek, co? Malé, no tak, je tam gulomet. To já jsem ho, jako jak, nedokážem čo pochopit, jak jsem ho nemal netrefit. Poč, čižižižiži, co to robí tento scope? Ale, sorry za moje, aha, to takto automaticky naměří a roztrhá ho to, aha. Počkej, zkusím to na tohoto, zaměří ho to. A došlo mi to, nevadí. Wow, wow, wow. A oh, život je nice. Vás tu je, vy jste jakýsi specialisti na to. Ne. Mám posledné 4, kámo, musím to trefit. Prvá netrefila a druhá trefila. No. Fajn, už je mám. Fajnovo. Helma. Život. Helma, život. Ne. To prdele. Ten hajzl. Pojď. Dobře, oči, já mu dám náhodný granát, tak. Nice, vybuchel. Tuto věc si vemu. Tu jsem něco viděl. Ah, to z něho odletělo. Ne, nemohlo to z něho odletět. Ten jeho face. Faceík. Dobre. Jdu, nevím, na co tady furt motá. Co, už plačeš, že jdem? Boom. Boom. Do hlavy pěkně. Do hlavy zase. S tu mutanty, vole. Come on, hit. Fajn. Já mám to presko... Ah, jo, to si dobijem. Fajn. Zajímavé, takže to možná takto. Takto způsobem. Jo. Co ty? Neotravuj tam. Co to je, jaj? No, na mě nemáte s tímto. Bylo mi ten sečel nezastavitelný. Fajn, skočím tam. Co se se nějak googlal? Jejda. Nice. Do hlavy to šlo rychlo. Fajn. Ještě ty tu scházáš. Fajn, si vymením. Ještě tak. Teď si mě mají toto dobit. Jejda. Fajn, jdeme. Nechce se mi to moc... A, můžeme se to dobit. Takto. Puberu, co se dá. Ukradu puberu. Fajn. Rychle dobiju. Fajn. Kde to je? Kde je ten gulomet? Aha, to je. Fajn, jdu do gulem. Co tu zas bude? Všem tu nějaký zvuk, jaký je asi stroje. Abo to robí tato věc. Boom ho. To nebudeš stavět. To robí asi jen tato věcička.
jdu důle. Ještě tady poříšit tyto dilemy s těma to týpkama. Fajn. Už to nemusím jen chce držet, už jde moc pomalý až. Fajn. Když to jumpnem. Oh. Jo, dobré. Tak to bylo fail, jak jsem to zavadil. Jdu. No. Oh, tak to byla rana. Vajet. Oh, Vajet nás zachránil. To je ten jeho květák, mu to pěkně rozsandil. Uj. Dobre. Idem. Uf, šup, sobre, už se selekil, že spadne. Fajn, na glomet. Je, už to zase tady. You remind me of him. All these years keeping the resistance going with Caroline. A lot of times I ask myself, what would Captain Blazkowicz do? What would Captain Blazkowicz do? Still do. Dostává bude. I'll drop you off here. Dobre, no, tak jsme ani nestřílej, jo. Tady sami člověk tak nějak. A můžeme střílet, super. Super. Ten toho mu rozstřílám, toho zmrda tam. Tady. Jdu do pes. O, do prdele. Tak to byl fail, toto. No nevadí, no. Tak pojď, načti se. Načítal se. Dobre. Ale ne, to zjdeme za to. Zase bude ty vole vajetu v proslu. Tak si počkáme na toho psa. Počkat, tyto to nejsou náboje? A jo, jsou, zebral jsem. A ty, kde se to se nějak nedobíhá automaticky? Ok, dropni mě tady. Tam už vidím ty vole. Je zrazu jak všetci zahleděný. Na toho psa budem střílet. Oh, nice. Oh, dostal jsem achievement, ten jsem ještě nikdy nedostal. Jejda. A nabíjá se to automaticky, nice. Ten toho zmrda. Fajn. Další. Toto je gulometní laserová palba. Gulometní laserová palba je velmi účinná. Fajn, ještě někdo? Kdo si se neviděl ani. Rádně, fajn, díky Vajete za odvoz, ten tu. Zmrde. Skoro mě zabil. A už jsme tu. Psa. Jej, já musím zase nabíjat. No, tak to bylo moc trošku těžší. Těžší záležitost. Trošku víc těžší záležitost. Prostě nech... Dobre, fajn je. Tak to je o to zmrdá, co jsem chtěl vyjde. Počkat. Co? Jak to, že to je tento? Jejda. No super. Však vtedy vyšel normální voják, ne? Toto. Ty vole. Já mu tam hodím granát. Aj dva granáty mu tam hodím. Poletí do oblak. Šup. Jau. Lepší mi zásah do mě. Prosím. Šli se to nabí? Čo to měl střel? Buchel. Ketano, tak dobré. God Enigma. O, život. Já si na nich počkám, já nebudem rushovat moc, lebo už jsem v tém. No už nejsem ten vyskylený, tak... Ticho tam. Žau. Já to seru. To ty vole tady nůbení. Nůbení a nůbení. Dobre. Tak chtěl, jak mu tam hodím tři granáty. Jo, tak dobré, tak dva. Ne, já jsem zapomněl, že to je.
Jo. Co to je, ty vole? Failování a failování. A víte co? Já to nechám na jindy, na další part, tak. Dobre, dajte 10 lajků a čau jest.